The stories and the songs are our guidelines among Inuit people. Ty příběhy a písně, to jsou takové příručky, podle kterých se řídíme. Just like the stories and the songs or books you are reading about the creation that the scientist was writing about. Tak jako knihy nebo příručky, které píšou vědci tady u nás. We don't know which of them is right. What is the truth? Nevíme, co je pravda, které jsou pravdivé. But we know from the stories that, as I told it from the beginning, that we are souls from the same source. Ale víme z písní, které jsou tu od počátku, že jsme duše z hvězd. That we have the same abilities, the same knowledge, the same wisdom. Že máme stejné schopnosti, stejné znalosti, stejnou moudrost. So if you want to know anything, you are carrying the wisdom. Takže pokud chcete něco vědět, tak vy jste nositelé moudrosti. It doesn't have to be that exactly that knowledge and the wisdom I'm carrying, but you have, because of your mission, it's different. Nemusí to být stejná moudrost, jakou v sobě mám já, ale každý máme ty znalosti a tu moudrost, kterou potřebujeme pro svůj život, pro tu misi, kterou tady máme. I am not here to dictate you, to convince you anything. Nejsem tady proto, abych vás měnil nebo o něčem přesvědčoval. Because your life, as I said, is very sacred life. Protože život každého z nás, z vás je posvátný. Because you have a mission, you have a purpose that you alone knows. Protože každý máme misi nebo nějaký účel, proč tady jsme a víme to jenom my. Even though you think you don't know. I když si myslíme, že to nevíme. You are doing it without knowing it. Tak to děláme bez toho, aby jsme to věděli. So the story says that before we came to the earth, we were actually applying. Takže ty příběhy, které známe, říkají, že předtím, než jsme šli sem na zem, tak jsme v podstatě procházeli nějakým výběrovým řízením. As the soul who wants to learn, as the soul who knows everything, as I told you, every soul of this dust, the soul knows by name. Jako duše, která se chce něco naučit a přitom všechno ví, jako všechny ty duše, které jsou součástí toho prachu. There's only one thing that the soul do not know. The human emotions. A je jenom jedna věc, kterou ta duše nezná, a to jsou lidské emoce. And this you can only experience when you go to the earth. A to můžeš jenom prožít, když přijdeš sem na zemi. And the earth was created exact as I told you, with all these things first. And the last one is the human being. It's because the earth is going to be your teacher, be our teacher, to learn how to be a human being,
not as a soul, but as a human being, how we can decide between two things, very important things. A to, že jsme přišli sem na zemi vlastně jako poslední, až když bylo všechno stvořeno, je proto, že ta země má být naším učitelem. A máme se tady naučit dvě věci, nebo rozlišit mezi dvěma věcmi. Either we destroy, that means hate, or we create, that's love. Buď ničíme, což je nenávist, anebo tvoříme, což je láska. The destruction has many faces. To ničení má mnoho podob. Among others, very important to know is the control. A mezi dalšíma a velmi důležité je si to uvědomit, je kontrola. Having the power to control others, their lives and their souls. Mít sílu kontrolovat ostatní, jejich život a jejich duše. And the other counterpart is let go. A ten opak k tomu, nebo to druhá strana je nechat to plynout. Nebo pustit něco. That's it, we are here for. To take a decision between destruction, to destroy or to create. A proto jsme tady, aby jsme udělali to rozhodnutí, jestli budeme ničit nebo tvořit. So before you came to the earth, you were actually writing your life down in details. Předtím, než jsme přišli sem na zemi, tak jsme ve skutečnosti dopodrobna psali jako ten svůj život. It calls life, book of life. A dá se tomu říct kniha života. And it's just like in heaven, it's just like here. People come, souls come to listen to the one who has been experiencing a life on the earth. Souls that never been there. Just like you never been to my place. If I'm beginning to tell you about my place, where there's no sun for 4 months, no trees, you cannot imagine how it is. A nahoře v nebi, na hvězdách je to stejný jako tady. V podstatě si jdou poslechnout ty duše, které tady nebyly, jaký to tady je. Stejně jako kdybych já vám vyprávěl, jaký je to u nás, kde na 4 měsíce není slunce, není světlo, nejsou tam stromy. And it will be very difficult for you to imagine when I'm telling how it is there without sun for 4 months. How you think a lot of things. A bylo by velmi těžké si představit, když já bych říkal, že jsme tam 4 měsíce bez slunce, tak si představit, jaký to je. And how the hunting on kayak, on the boat, in summertime when there is sun for 24 hours, where we have day for 4 months. A nebo jaký je to v létě, když tam 4 měsíce máme den a lovíme na moři, na kajacích. Or you will go like that, oh, well, it's so depressing to be 4 months without sun. A můžete si říkat, že to je tak depresivní být 4 měsíce bez slunce. And many questions was asking me, how do you manage the dark? A hodně často se mě lidé ptají, jak to zvládáte v té temnotě. Isn't it very depressing for you living in the dark and something like that? Není to depresivní žít tak dlouho ve tmě? When you are born and raised up in that area,
it's very normal. Když se narodíte a vyrostete v té oblasti, tak je to normální. When I came to Europe, and it is humid, and my nose are like that right now, because of the humid, it's cold in different ways. A když jsem přišel do Evropy, je to tady jako chladný, ale vlhký, jako teď, a pak z toho mám... It's like the air is thick, that you cannot breathe it normally, and going like that. Mám pocit, jako, že ten vzduch je těžký nebo hutný a nemůžu se nadechnout jako teď. When there, the air is dry and very clean. U nás je ten vzduch velmi suchý a čistý. Goes in directly into your mind and brain and your heart and everything in your body. A jde přímo do mozku a do srdce a do celého těla. So, for me, coming to Europe was so depressing to see the sun still there in November. A pro mě, když jsem přišel do Evropy, tak bylo depresivní vidět v prosinci pořád slunce. And people were busy. It's noise, all the time noise. People are busy, running to the buses, running to the trains. Everything is just like that. A spěchající lidi úplně všude běžejí na autobus a tuhle a tamhle. How can they manage it? Jak to můžou zvládat? They cannot relax. Do they relax at all and enjoy the life just by sitting and looking at the ceilings? Oni vůbec neodpočívají, nerelaxujou, dokážou si vůbec sednout a jenom se dívat do stropu nebo do hvězd. They have to do something every time. They have to activate every time. So they cannot sit just look stupid like me. Pořád musí něco dělat a nemůžou jenom tak sedět a koukat do blba jako já. There is no time for it. No. Není na to čas. So it's like that for the soul. When they are planning to go to the earth for the first time. Because there was a soul who is like me telling something very exciting thing. They want to see it. They want to go. A pro duše je to podobné, protože tam přijde nějaká duše, která se vrátí ze země a vypráví, jaký to tady je a zní to úplně super a zajímavě. So when the souls are beginning to be interested in heaven, just like here, there is a library. Huge library where you can go anywhere you want in the cosmos here or the other universes. A ve vesmíru je něco jako knihovna, co tady známe, kde můžete jít do jakéhokoliv koutu toho vesmíru. And there, when you are planning to go, you go in a certain place in the library and looking at the earth. Then you choose a certain time of the earth life. So you can imagine 1778 to 1856. You want to try that life. Then you choose it. Or it could be before that, but time do not exist up there.
Takže tam nahoře jdete do té knihovny, do té části, kde se chodí tady na zem, tam si vyberete, že tady budete třeba od roku 1776 do 1800 něco, ale tam nahoře čas neexistuje. So you choose a certain part of life on the earth. You are watching it. You actually come in and see and go out. Okay, I will try. You go, suddenly you are among the people and they don't know you. We're just watching. That's why we Inuit always ask, Inuguna, Inuguna. Human being. If human being do not answer back, then it is an actually answers to coming and living among us. But if they say, Inunga, yes, I am a human being, then we know. So that's why we say Inunguna, Inunguna. Oh, human being. Yeah. That's how it goes. Takže pak se dostaneme na zemi a my se ptáme, nebo jako jestli jsi lidská bytost si odpovědí, nebo jsem lidská bytost. A tak vědí, že jsme, to mi jinak to může být náš předek. So you tried. That way it's short time. Just to feel how it is. Takže takhle se to zkusí v té knihovně, jenom nakrátko, jaký to je. But you know your connection still to your own soul. You still have this connection to your soul, so you know. So exactly you don't know how it is to be a human on the earth, but you feel it somehow. Ale pořád v té knihovně vlastně máte to spojení, takže je to takový jako nakouknutí, ale není to bytí na zemi. Then we choose this life. Then we call it past time and future time. But those who has chosen the other time on earth, we are in the future. But actually there's no future, there's no past. Everything exists at the same time. Takže pak si vybereme nějaký ten úsek, kdy budeme na zemi a předtím je to minulost a potom je to budoucnost. Ale ve skutečnosti nic jako tady čas neexistuje. When you decide to go to the earth as a soul, then you have advisors who has been on the earth before, your friends who has experienced, they are guiding you. And you have some friends who you want to be your enemies when you go down there. Someone is going to provoke you, someone is going to make your life miserable. You will have some trauma, and you will have, everybody's actually chosen by you to do something for you. So you can experience how it is to be a human being. A pak, když teda už se rozhodneš, jdeš na tu zemi, tak máš spoustu poradců a duší, který už tady byli, který ti raděj a taky si domluvíš spoustu duší, který ti tady ten život znesnadnějí a vyprovokují tě k něčemu, aby si opravdu poznal, co to je být lidskou bytostí. So you actually write how you are going to be born. And before you are born, when you are in the stomach of your mother, what is going to be happen? You choose your mother, and you choose your father. Takže si vybereš matku a otce a jaký to bude u mámy v bříšku a jak se narodíš. So it's bullshit when we are saying, I don't belong here on the earth. Takže je to blbost, když někdo říká, že nepatří sem na zemi. I feel more like a starseed.
But maybe there are Cítím someone who's pushed here. You said it before that someone is pushed here. Yeah. So maybe. Cítím se jak někde z hvězd a otázka je možná, že někdo sem byl donucený. Nechtěl, jak už si o tom říkal. So they were chosen by me, so I can hear them and become irritated. I don't belong here. I'm an angel. I'm here to save you. Takže ty jsi je vybral. Já nejsem odtud, já jsem anděl a nějak tě vytvaruju. So you choose to come. Ty jsi vybral přijít? You planned it in details. And it takes only 2 minutes in heaven to live this. A do detailu jsi vybral, jaký to tady bude a nahoře je to jako 2 minuty celý ten náš život tady. 2 minutes. That's nothing. 2 minuty, to je nic. And that's why when you were planning to do that, there were souls coming to the earth and coming back. And when you were finished your book, you go to the creators with your friends, applying to go to the earth. A zatímco jsi stvořil tu knihu, jaký bude ten tvůj život na zemi a mezi tím tam odcházely duše a vracely se a pak ty jdeš k těm stvořitelům s tou svojí knihou života. So there are our grandmothers and grandfathers who are the creators of the earth and the cosmos. A ti naši prapředkové, prababičky, pradědečkové, kteří stvořili vesmír. So you want to become a co-creator. Takže se na tom chceš podílet. And you say, am I going to be a co-creator by going to the earth? A zeptáš se, stanu se spolutvořitelem, když půjdu na zemi? Yeah, you are going to learn how to help us to create some more beautiful things in the cosmos. Jo, naučíš se, jak nám pomoct vytvořit nějaké nádherné věci ve vesmíru. Then they can see the book without having to read it because they got it already in their image. A pak uvidí tu knihu bez toho, aby ji museli číst, protože už to vidí v obrazech. And you have it in your image. Protože ty to máš vlastně v tom svém obraze. So they do is they are reading it and say, are you sure you want to do this trauma thing? It's too big for you, isn't it? A zeptaj se, seš si jistý, že si chceš projít tím traumatem? Není to pro tebe trošku moc? Oh, it's nothing. It's nothing. To nic není. I'm going to fix it. To zvládnu, to napravím. But then the grandmother will say, but down there is different time. A pak ti prapředkové řeknou, ale tam dole je ten čas trochu jiný. And then you look at these advisors and say, what is time? A koukneš se na ty své poradce. Co je čas? Oh, I forgot to tell you. Oh. My jsme ti zapomněli říct. Down there is like eternal suffering. Dole je to jako nekonečné utrpení. Eternal pain. Je tam bolest. And you ask again, what is eternal pain, eternal suffering? What's that? A co je nekonečná bolest, nekonečné utrpení? Because the soul do not understand this. Protože ta duše tomu nerozumí. And when the grandmothers is saying, you are going to forget everything when you go down there. Because you have to make your own decision. You will have a free will to make choices. A když ti prapředkové říkají, ale dole to zapomeneš a budeš mít
Budeš se moct rozhodnout. Svobodnou vůli. Then they say, you are going to forget everything as a soul. A řeknou, že zapomeneš úplně všechno, jak je ta duše. No, I won't. Ne. Here we are. We don't know nothing. We are guessing. Is it like that? Or is it truth? So I don't know who you are. A jsme tady You could be vlastně. my ancestors checking me. A jsme tady, já nic nevíme, nevím, kdo jste vy, můžete být mý předci, kteří na mě kontrolují. So you have free choices, and your grandmothers and grandfathers, the creators, will never interfere with us. Takže máme svobodnou vůli a naši předkové nám do toho nebudou nějakým způsobem zasahovat. We are here to learn to create instead of destroying. But we are going to destroy a lot before we learn how to create. A jsme tady, aby jsme se naučili tvořit místo ničit, ale než se to naučíme, tak toho většinou hodně zničíme. So we are doing our book of life in many, many reincarnations to fulfill this book of life. Many reincarnations. Takže nám ve skutečnosti trvá mnoho zrození a reinkarnací, aby jsme naplnili tu svoji knihu života. So we gather some experiences Sbíráme nějaké zkušenosti, to keep coming back to this life just like there. This one, we have done it before together, many times. a vracíme se a tady ten život už jsme spolu prožili mnohokrát. But we are beginning to be getting better. Ale postupně se zlepšujeme. So you are actually my teachers and my masters. Takže vy jste ve skutečnosti moji učitelé a moji mistři. Because I fail every time. I fail over and over again. I have to reincarnate. And you say, oh shit, are we going down again to help you? Takže jsem mnohokrát zklamal nebo propadl a musel jsem zpátky. Zase. So you are suffering because of me, Takže to help me. vy trpíte kvůli mně, abyste mi pomohli. At the same time you are learning also. A zároveň se také učíte. You have some question? Že to chápu tak, že vlastně tady je to škola a jediný, o co tady jde, vlastně to podstatné je to zkušenost. A že když jakoby, že vlastně ani není tak důležitý, že rozpočtost neexistuje, kam směřuje, jestli bude tady zrovna toho života líp, ale vlastně jenom ta zkušenost jakoby je tak to podstatný. Jako. So if I understand it well, it's like a school here. And it's not important if there will be better time during our lifetime. The important is the experience and the learning. That's the school here, yes. Yep. We are in school to learn to decide how destructive we are going to be able to create good things. Ano, je to škola, kde se učíme, jak nebýt destruktivní a tvořit. That we can do the destruction is the way we are treating other people. A tím ničením vlastně trénujeme ty ostatní lidi. Even with our mind, thinking, judging others, the way we see them, the way we talk to them,
the way we will behave like, I'm better than you. You're nothing. It's like that. Skrz naší hlavu, naší mysl, tím, jak lidi odsuzujeme, nebo jak se na ně díváme, myslíme si, že jsme lepší. This attitude is actually destructive, destroying, being a better, making yourself to be higher level, just like me. Don't do that. A to, když si myslíme, že jsme lepší, tak to je ve skutečnosti destruktivní. Takže nebuďte jako já. But first we have to experience. But first we have to experience. Ale nejdřív to musíme zažít. But first we have to experience it. Yep. That's how we learn. When we're beginning to feel how the others are receiving the way we're treating them, it hurts us. We don't feel good. We feel bad. We are punishing ourselves. Why did I do that? You regret it. Then you're thinking of that for many days. And you want to apologize, but it's very difficult to apologize sometimes. Ano, tak se učíme, pak třeba si to vyčítáme, že jsme nějak reagovali a chceme se omluvit, ale to může být taky hodně těžký. I am very good example of very, very arrogant and ignorant person. Jsem dobrá ukázka takového arrogantního člověka. Because my little knowledge made my ego so big that it became megalomaniac. Že takováhle troška nějakého vědomí udělala moji mysl megalomanskou. And I don't need to be grateful. I thought I was bigger than my creators. A že nepotřebuji být vděčný a že jsem lepší než ty mý stvořitelé. I have destroyed many lives, hurt many lives. Now I am praying for my soul. A ublížil jsem mnoha životům, mnoha lidem a teď se modlím za svoji duši. I want to, one of the very important things is that my hate to someone who has been hurting me that much has been my guide to hate. Moje nenávist k někomu, kdo mi hodně ubližoval, mě vedla k nenávisti. And I have been destroying many lives, beautiful lives, because of my anger and hate. Ublížil jsem mnoha krásným životům kvůli mé zlosti a nenávisti. When I understand that now, I let go. Just like when people are coming, I am a great shaman, this very strong shaman. Okay, good for you. Or I am an angel, I am a starseed. I don't belong here. Okay, good for you. I don't care no more. Teď, když tomu rozumím a někdo za mnou přijde, jako já jsem ten anděl, nebo já jsem ten šamán, v pořádku a nechám to být. They can do whatever they want. It's not my business. Můžou dělat, co chtějí a není to moje starost. My business is what I have left inside me. Moje starost je to, co mám uvnitř sebe. From here that I was programmed to hate, I went to my heart and saw, oh, I have a heart too, just like the others. I am not better or higher or lower. I'm equal with everybody.
té hlavy, která se naučila nenávisti, jsem šel do srdce, kde jsme si všichni rovni. So I am learning to change myself. If I want changes, it begins from me to change. Takže já se učím změnit a pokud chci změny kolem sebe, tak to začíná u mě. I am not here to change you. I am here to change me. Nejsem tady, abych měnil vás, jsem tady, abych měnil sám sebe. That's how sacred your life is. Tak posvátný je váš život. It's your own decision. Je to vaše vlastní rozhodnutí. Your life is your own responsibility. A váš život je vaše zodpovědnost. No one is going to tell you how to live it, what to eat, what to do, how to dance, how to be a wife or a mother or father or a friend. It's your decision. Nikdo vám neřekne, jak ho žít, jak být muž, žena, matka, jak tančit. Je to váš život, vaše zodpovědnost. Just like my life is my own mission, my purpose, to learn how to forgive, so hate do not take the control of me anymore. Stejně jako můj život je moje mise, jak se naučit odpouštět a jak ne nechat převzít nenávist kontrolu. So this is my mission. Not to take the control of no one, but to take control of myself. Moje mise je naučit se převzít kontrolu nad sebou, ne nad nikým jiným. When I love, it's my own decision. When I hate, it's my decision. Je moje rozhodnutí, jestli miluju nebo nenávidím. No one has to love me to love them back. Even though they don't love me, if I love them, no one is going to take it away from me. Nikdo That's mě my decision. nemusí That's my milovat. feelings. Nikdo mě nemusí milovat, abych ho miloval. Ta láska je moje rozhodnutí, moje pocit. So it's up to me how to forgive. To forgive is the greatest creation you can do. Takže je to na mě, jak odpustit, a to odpuštění je největší tvoření a tvorba, jaké může být. So I am here to put hate and love together. So there is no duality any longer, but one life with everything in it. Not separating life into dark and light. Takže jsem tady od toho, abych tu lásku a nenávist spojil do jednoty a nebyla tady ta dualita. That I don't divide life into hate and love. Abych nerozděloval život na nenávist a lásku. But be aware of the life contains everything. Ale byl si vědomý toho, že život obsahuje všechno. That's why I'm here to learn to accept and receive. A jsem tady proto, abych se to naučil akceptovat a přijímat. So I'm still working on to forgive from my heart, not from my brain, not from my mouth, but truly from my heart. Takže se stále učím odpouštět opravdu ze srdce, ne z mysli nebo ústy, ale opravdu ze srdce. Forgive myself at the most for what I have been doing. A nejvíc ze všeho odpustit sobě za to, co jsem dělal. By understanding that these people was reflecting to me, so I hate them as well as people hate me for what I was doing. So I am learning
to forgive them, to be forgiven. Tak jako lidé ubližovali mě, tak vlastně já jsem pak ublížil ostatním, tak se učím vlastně, že mi to zrcadlili. And I'm not going to ask someone I hurt, forgive me. They are going to tell me, I forgive you. That means I was beginning to forgive also. There's a gift that is beyond everything. You feel the freedom. A nebudu prosit někoho o odpuštění, ale když někdo přijde a řekne, že mi odpouští, tak to jenom reflektuje, že já jsem odpustil někomu. So when someone is beginning to hurt you, Takže když ti někdo ubližuje, nebo začíná ubližovat, you can do is be in the place of that person who is who is hurting you, is crying for help. Help me. I can only hurt. I can only destroy. If you can help me, a když někdo I'll ubližuje, change. tak v podstatě volá o pomoc a že dokáže jenom ubližovat a chce se změnit. When we're beginning to reject them and calling them for being bad people, the demon will grow and get stronger. And they will feel like they are demons. A když je odmítneme a odsuzujeme, tak ten démon uvnitř nich roste. But if you receive them by saying, how can I help you? And they break down. For the first time, they were received with love in their life that they were searching for, seeking for many, many, many years. At last, the one who can love them. Ale když je přijmete a zeptáte se, co pro ně můžete udělat, tak oni úplně jako roztajou, a bude to poprvé, kdy je někdo třeba přijal s láskou. So it's up to us. That's why we keep reincarnating until we fulfill our mission. Takže je to na nás a proto se reinkarnujeme, dokud nenaplníme tu svoji misi. So when we go back, when we die, then we understand that we need to come back. Or we can go to other places, other stars, other planet, to collect some experiences so we can use them on the earth life. Takže když po smrti jdeme zpátky, tak pochopíme, že se potřebujeme vrátit a můžeme jít rovnou sem, nebo třeba jít na nějakou jiný místo, jinou planetu, kde získáme zkušenosti, které tady pak můžeme uplatnit. So before you were going to the earth, the grandmothers and grandfathers were saying, remember, you are already forgiven. A předtím, než jdeme na zemi, tak ty prapředci říkají, pamatuj si, už je ti odpuštěno. And never forget, that is not us who is punishing you. A nikdy nezapomeň na to, že to nejsme my, kdo tě trestá. You are not punished by your creators, you are punishing yourself. Nejsi trestán svým stvořitelem, trestáš sám sebe. Our creators never ever judging you for what you are doing. Stvořitelé nás nikdy neodsuzují nebo neposuzují. Not especially our master. We call him Emmanuel.
A rozhodně ne náš mistr, který mu říkáme. Yeshua, Isa, you call Jesus. Emanuel, Joshua, Ježíš. That's our master. He will never, ever judge you. To je náš mistr a ten nás nikdy nebude posuzovat nebo odsuzovat. You are their creation. Jsme jejich stvoření. You came here to try to be creators. A jsme tady, aby jsme se učili být tvořiteli. We are here to learn how to create. Jsme tady, aby jsme se učili tvořit. So we can become one with our creators, so we can help them, assist them in their creation. Tak, aby jsme se mohli stát jedním s našimi tvořiteli a pokračovat ve stvoření. For those, you are the most beautiful babies that are living in their darkness, confusion, navigating without remembering. That makes them very beautiful. They are trying to create, just like the babies we see. Oni nás vidí jako malí děti, který se učí a snaží se něco udělat, stvořit. That's why they never ever interfere with us. But it happens. Just like my mother, who lost her mother when she was 4. She was applied to go to her daughter with 2 beings, light beings, you call angels, to assure her, I am always with you. When your time comes, you go home. But now you cannot even touch me. You are going to live this life without me, because that's the plan you created and made. But we'll be there for you anytime. A oni do toho vůbec nezasahují, ale může se stát v nějakých výjimečných situacích, jako se stalo u nás, že zemřela matka 4letý holčičky a přišla s 2 andělama a řekla jí vlastně, že je pořád s ní, ale že teď je to tak, jak má být a ona má být tady sama v tu chvíli, ale že je s ní pořád jako na té nefyzické úrovni. This, when you are planning, your friends who is planning with you, they are recording everything, all the emotions. A když si to plánuješ, tak ty přátelé, kteří si to plánují s tebou, tak si nahrávají všechny ty emoce, které chceš prožít. And they are ready to help you anytime. A jsou připraveni ti kdykoliv pomoct. Because they are with you all the time. This is only 2 minutes for them. To us, it is eternal pain and suffering. Protože pro ně jsou to jenom 2 minuty tady, ten pro nás nekonečný čas a utrpení. As they are respectful for you, they don't interfere with you until you give them passage to you, access to you. Takže oni do toho nezasahují, pokud jim k tomu nedáš vlastně ten přístup. That's why you wrote your password. When I say that, you come and help me. Proto jsi tam dal nějaký heslo, když to řeknu, tak přijdeš a pomůžeš mi. Do you remember your password? Pamatujete si svoje heslo? Samozřejmě. You are sure, your grandmothers and grandfathers, I'll never forget my password. Jasně, prapředci, nikdy to heslo nezapomenu. Remember that, anytime you need us, just give us the access when everything is fucking up for you.
Pamatuj si to a kdykoliv nás budeš potřebovat, tak Do you remember your password? pamatujete si to svoje heslo? Help me. That's your password, just like mine. But you say it from all your emotions, not from this, but from your deep, deep being. Pomož mi, to je to heslo, ale musíš ho říct ze hloubky své bytosti. And they show you everything. A oni ti všechno ukážou. And then you decide, oh no, I don't want to know. Close the door. A pak ti všechno ukážou a si jako, ne, neukazujte mi to všechno a zavřeš zase ty dveře. I want to do it myself. Chci to udělat po svým. Then they erased every memory again. A pak to zase všechno, tu vzpomínku smažou. But you feel something deep in you that you know what to do. Ale někde hluboko uvnitř víš, co máš dělat. So we are here to deal with our traumas, sufferings, to learn to help other people. Takže jsme tu proto, aby jsme se vyrovnali se svými traumaty a naučili se pomáhat ostatním. So they will come to you and make you angry. Either you receive them or reject them. It's up to you. Takže když k vám někdo přijde a naštve vás, tak je na vás, jestli ho odmítnete, anebo jestli ho přijmete. Takže zlí lidi jsou tady díl kvůli tomu, že se furt nemůžou poučit, jo? Většinou ty hodní umírají dřív, že jo? So the bad people live longer because they don't want to get better. Because a lot of times the good people die earlier. Because we don't give the bad people a chance. Protože těm špatným lidem nedáme šanci. We keep calling them for bad people. Protože je nazýváme nebo nálepkujeme špatnými lidmi. We don't pray for them. Nemodlíme se za ně. We make their demon bigger. And they are stuck in that. We can only help them by praying for them. Takže ty jejich démoni rostou a jsou tam zapikaný v tom a můžeme jim pomoct jenom tím, že se za ně pomodlíme. So when we are remembering people who have been walking with us, now we are celebrating them today to remember them. That one of them has not been good to us, but we remember that they have a good side also that we didn't see, not before they were dead. Takže když teď vzpomínáme na ty, kteří s námi tady chodili a třeba nám i udělali něco špatného, tak je dobré si vzpomenout taky na to dobré, co na nich bylo. So we pray for these people that want to be free too, that we're still judging them for being bad. Takže je dobré se za ně pomodlit a ne je odsuzovat za to, že byli špatní. Chtějí taky svobodu. What makes good and bad? The way we are seeing and judging others is up to us. Very individual. To záleží na nás, jak se koukáme. Každý vidí jako špatný nebo dobrý něco jiného. We don't have the right to judge. We are human beings. Jsme lidské bytosti. We think we have right to do that.
A myslíme si, že... Když se k nám ten člověk chová špatně, neznamená, že je špatný člověk, akorát a my nevíme, co může se ke mně chová špatně přivedl. When somebody is not nice to me, it doesn't mean that he is a bad person. We don't know what made him to do it. Right. This is yours. It's yours. V pořádku, tak to máš. The other people have a different way of angle and seeing it and judging. A různí lidé mají různý ego a různě vidí jiný lidi a posuzují nebo neposuzují. Because we are just human beings that is trying to process the way you are ahead. We are far behind. We cannot be just like you, just like that. We have to process all our life to come to that point. It takes time. Jsme všichni lidský bytosti, někdo je popředu, někdo je vzadu, ale všichni musíme projít nějakým tím procesem. Každý je v jiné fázi. That's why we are here. A proto jsme tady. To process our lives, to learn to accept ourselves by accepting others. It takes time. That's why we live longer. A jsme tady, aby jsme se naučili akceptovat sebe tím, že akceptujeme ostatní. A čím díl nám to trvá, tím díl tady jsme. So I can be like you, just like my elders were saying to me. You cannot be me, I cannot be you. Even though we are the same soul. A jak říkali mý stařešinové, tak já nemůžu být tebou a ty nemůžeš být mnou. Because you have to learn to process the life to get to that point you want to. You cannot get there just like jumping. You have to experience to understand to be there. Protože musíš projít těma zkušenostma v tom životě, aby ses mohl dostat tam. Nejde to jen tak přeskočit. Můžu se zeptat? Chtěla bych se zeptat. Je to teda tak, že si pod tebe volíme jakoby všechno, co se nám děje v životě, my, buď to teda vědomě, jako už v tom životě, anebo nevědomě, na co jsme zapomněli, ale všechno jsme si zvolili, že neexistuje jakoby boží vůle, ale je to všechno ta naše svobodná vůle, ale jakoby zapomenutá. Aha. Rozumíš mi, co tím chci říct? Okay, so we want to say that we are choosing everything, in our life. When we say it's the God will, it's the book we wrote sometimes somewhere up there, but actually we decided, even like we make the decision here, or we think we don't make the decision, but it was made in the book. Yep, that's we call God's will. That's our own will. To, čemu říkáme Boží vůle, tak je naše vlastní vůle. So we made this decision. We wrote it that we'll do these things. Je to to do our process into that. Naše rozhodnutí, protože jsme si to tam nahoře napsali, že? So it's very, very up to us, because on this earth we decide either to destroy or to create. Ale je to všechno na nás, protože buď si rozhodneme ničit nebo tvořit. Projevuje se v našich životech teda boží vůle? So is there a God's will in our lives? It is. They approve the way we were planning our life as a human being. Je v tom smyslu, že oni souhlasili s tím, jak jsme si napsali tu knihu života. That is God's will. Tak v tomhle lze vidět tu boží vůli. Nebo co rozhoduje o vlastně konci, jakoby o dosažení vrcholu těch zkušeností, nebo
uzavření vlastně putování po zemi. What decides the end of the experience, or if we manage to fulfill all we wanted? It's actually, as I said, many reincarnations to make this, because sometimes we have game over. Then we try again, and we try again, and we try. We can do the same life over and over again. There is no linear time. We can do the same life over and over again. Or we can decide in another time also to get the experience done. So it's very difficult. So there are, this life, an example, I've been living this over and over again. Sometimes I have to live another time of the timeline of the earth life, or going to other stars to get some experience to manage this specific life, because this specific life contains a lot of challenges. Takže čas není lineární, tak jak my si možná myslíme. A my tenhle život žijeme znovu a znovu, dokud ho vlastně neprožijeme tak, jak jsme si to asi naplánovali. A někdy to znamená i to, že třeba mezi tím prožijeme nějaký životy v minulosti nebo v budoucnosti nebo někde úplně jinde, aby jsme získali ty zkušenosti, které nám umožní pak tím životem vlastně projít. So I have made a lot of mistakes, over and over again the same mistakes. So instead of going to the other stars, I began to go to the moon instead. So it's close to the earth to be there, even though there's no distance to the other stars, but to keep myself close to the earth and reincarnate over and over again. Takže já jsem se reinkarnoval mnohokrát znovu a znovu a někdy jako jenom odejdu jenom k měsíci, abych se nemusel vracet celou tu cestu zpátky od těch hvězd. That's what my grandfather's cousin was telling me. She was married to a grandmaster shaman. Sestřenice mýho pradědy mi říkala, byla daná za jednoho z největších šamanů, nebo z takových těch hlavních. Sometimes looks like I have a memory coming. Déjà vu? Yep. A říkala, že někdy má takový pocit, jako že přichází nějaká vzpomínka, jako nějaký déjà vu. I still have to learn a lot. But the most important, just believe in your life. Believe your heart. Not me, but yours. Pořád se toho mám hodně co učit, ale důležité je, věřte svému srdci. Nevěřte mně, věřte svému srdci. However you are doing with your life is perfect. Because it's your process, it's your destiny, it's your book of life, it's your mission, it's your purpose. Cokoliv v životě děláš, je v pořádku, protože je to tvůj život, tvoje kniha života, tvůj osud. It is very sacred. The way you do it, don't judge yourself. A je to posvátný a neodsuzuj nebo neposuzuj se za to, neodsuzuj se za to, co uděláš. You are blessed by the creators to come to the earth. Jsi požehnaný stvořiteli, že můžeš být tady na zemi, že jsi přišel sem na zemi. So don't blame yourself. Takže se neobvinuj. Can you please tell us your point of view on Jesus Christ? Because you mentioned him, and
what is your relationship with him, and how can this energy can help us in our lives? Můžeš nám říct, jak vnímáš Ježíše a jak se na to díváš, co nám může přinést? Do you know how you see Jesus? And, Okay. My grandfather, great grandfather, had a helper that was called Heavenly Helpers. They were two light beings, very tall. Later on, he understood that the Christian was calling them angels. And the human-sized one was Emmanuel, Yahushua, was Jesus. Můj prapradědeček měl pomocníky, anděly a některý byl hodně vysoký a jeden měl zhruba lidskou velikost a to byl Emanuel, neboli Jošua, neboli Ježíš. And this helpers was inherited by my uncle, my father's brother. A byly zdědil je můj strýc. And Yahushua was warning that the mind twisters were approaching soon. Mind twisters. Yeah. Jo. A Ježíš ho varoval, že jako měniči mysli přijdou brzo. They will abuse his name to their own benefit to get the power. A budou zneužívat jeho jméno k tomu, aby získali moc. And they will manipulate the mind of people to believe that they are the real believers of creators. A budou manipulovat myslí lidí, že oni jsou ti následovníci nebo že věří ve stvořitele. And in that they will be killing a lot of people, a lot of souls. A v rámci toho spread the fear. A v rámci toho zabijí mnoho duší a rozšíří strach. To gain their control. A aby získali kontrolu. And there was the evil power. A to je ta špatná moc. But the evil power has also a purpose. Ale ta špatná moc má také nějaký důvod, nějaký účel. In our stories there was Kyle and Kala. V našich příbězích máme Kyle a Kyla. One of them became corrupt. A jeden z nich byl zkorumpovaný. That's you call the devil. To, čemu bychom mohli říct ďábel. He has only power when you give him a power. A ten má sílu jenom, když mu ji dáte. Otherwise, the devil has no power. Jinak ten ďábel sílu nemá. We give him the power of our anger, judgment, our vindictive and our behavior and our way of treating other people badly. My mu dáváme sílu naší zlostí, nenávistí, tím, jak se chováme. Otherwise, his purpose is to teach us how to treat other people. A jeho účelem je, aby jsme se naučili, jak se chovat k ostatním lidem. He is the one that manipulating us to believe that God is punishing us, and God do not love us, but punishing us with all this. It is not. A on nám dává ty myšlenky, že Bůh nás nějakým způsobem trestá. And when someone is coming to tell us, I'm your God,
the one who is coming somewhere and say, I am your God, and you don't feel any love, then it's a fake one. It's not the one. A pokud někdo přichází a prohlašuje se za Boha a vy v srdci necítíte lásku, tak je to falešný. And they don't come like that. As I told you, they don't interfere with us. They don't come. But when they are here through you call Jesus, then we know them. Because we recognize our Creator. They don't have to tell, I am Jesus, or I am your God, or I am the one. They don't say that. Their presence is enough. We recognize it. Oni sem normálně nepřichází a rozhodně se neprohlašují za Boha. Jejich přítomnost stačí k tomu, aby jsme to cítili. It's just like someone coming and say, I'm a shaman. To je stejný, jako když někdo přijde a říká, já jsem šaman. I have a lot of power. Come to me, follow me. Mám spoustu moci, pojďte za mnou, následujte mě. They are mind twisters, abusers of your soul. Oni zneužívají vaši duši. A There's no shamans. to nejsou šamani. Shamanism is a definition of man, just like spiritualism is a definition of man. Šamanismus nebo spiritualita, to jsou pojmy lidský. They are twisting your mind to believe their work is holy and sacred. That's bullshit. Překrucují tvou mysl, aby jsi jim věřil, a to je blbost. Shamans do not work like that. And I am not a shaman. Šamani takhle nepracují a já nejsem šaman. I'm a storyteller that passes on the stories. I am a singer of traditional songs and passing it on. So people have their own thinking of their own mission and purpose, so they understand it through the songs and the stories. Jsem vypravěč příběhů a zpěvák písní, tak aby lidé našli ten svůj důvod, proč tady jsou. Shamans are working in different ways. You call them shamans. They are in many other levels, and some of them are mastering on the top, but they don't go and say that I'm a shaman. Their work is different. Je spousta šamanů a mají různé úrovně a jenom pár jich je těch opravdu mistrů a ty rozhodně nepřijdou a nerozkřikují, že jsou šamani a pracují na jiných úrovních. There are chosen ones going down to the earth to observe and to listen. And that's it. Not to dictate people what to do, how to live, what to believe. No, that's not the shaman's work. Shaman's work is to listen and observe. Bývají posláni sem na zem a jejich úkolem je pozorovat a naslouchat a ne někomu něco vykládat a přesvědčovat. What about healing? What about healing? What about Healing. healing? Co o uzdravování? Shaman's healing. No, there is no shamanic healing. Neexistuje něco jako šamanské uzdravování. Being a human being and being together like that, that's the most important connection and the healing. Být lidskou bytostí a být pospolu takhle, tak to je... So everybody who needs the connection
This is the most important connection on the earth. Not connection to the ancestors, not connection to the angels, not connection to the star people. We are here to be connected like that. When we do that, we heal each other. That's the healing. Healing is not lining up. I'm connected. Really, that's bullshit. Největší uzdravení je být propojen s ostatními lidmi a ne nějaký napojování se nahoru nebo kamkoliv, ale to, že jsme v harmonii s ostatními. Healing is your prayer. Your prayer. Your prayer is a healing. A modlitba, to je uzdravování. That's it. Or connect to each other. When someone is angry with you, put your hand out and say, connect to him. And you will see the chant. Když je někdo na tebe naštvaný, tak vem ho za ruku a propoj se s ním a uvidíš tu změnu. And even you will feel your own chant, that you dare to connect to the one who hates you. A uvidíš i tu změnu uvnitř sebe za to, že jsi se odvážil se propojit s někým, kdo tě nenávidí. So healing do not need no shaman. That's bullshit. You are all healers. Uzdravení nepotřebuje žádného šamana. To je The blbost. places, the mountains, the grass, the rivers, everything is a healing place. You choose how your heart feels, how your emotions is activated. That's how you heal. That's how you pray. So everybody master this without knowing it. Their presence is enough. That's healing. So others are abusing and saying, I'm a healer. Lining up myself. Všichni jsme léčitelé sami sobě, skrze naše srdce, skrze propojení s přírodou, sami se sebou. When the sun appears, does it beam to a certain people? Or when the rain falls, does it touch the certain people? Or the wind is coming, does it touch some certain people? No. For the sun, for the rain, for the water, for the wind, for the earth, you are human being. Vybírá si snad sluneční světlo nebo déšť jenom někoho nebo země. Ne, pro všechny jsme lidské bytosti. The sun does not treat you differently, but equally, beaming on you and me, even for the bad. Slunce svítí pro všechny stejně, pro mě, pro vás, pro ty špatný. The wind does not see you and choose you specific. No, it doesn't. The cosmos is, and the cosmos energy is all over. You are part of that. Nebo vítr taky se nevybere jenom někoho a vesmír je tady všude pro všechny. You just feel it deep in you. A jenom to vnímej hluboko uvnitř sebe. You can walk and feel it. Můžeš chodit a vnímat to, cítit Or to. when you see one in need, you take some coins and say, here, that's a serving life. We are here to serve the life. That's the shaman's work, is to serve the life. And no one knows how they do it.
Nebo někdo potřebuje, vidíte někoho potřebného, tak můžete dát pár peněz a to je služba životu a šamané slouží životu. So the shaman go out hunting. They're away for 3 days and 3 nights and coming back with nothing. Oh, bad hunter. Yes, I am a bad hunter. Not until I've been praying for you, cleansing your areas. My work has to be done for 3 days with no water, with no food. Takže šaman třeba řekne, že jde na lov, je 3 dny a 3 noci pryč, vrátí se bez ničeho a neřekne, že tam 3 dny a noci pracoval bez jídla, bez vody. Zkrátka se nepovedl lov. When they see the suffering and when they hear and feel the suffering in their own little village, they go hunting. A neřeknou, že se tam za tebe třeba modlili, takže když vidí třeba utrpení někde v té vesnici, kde žijou, tak jdou na lov. And they are the worst hunters. They don't get nothing. A jsou to nejhorší lovci. They always come back with nothing. A vždycky se vrátí bez úlovku. But they go out with the others and they get part and they are happy. Ale vždycky dostanou část úlovku od těch ostatních lovců a jsou spokojení. But people come with their gift of food to them and they get so happy and they are humble. Very humble. A jsou velmi pokorní a šťastní, když jim lidé donesou nějakou část svých úlovků. And they never complain. A nikdy si nestěžují. And they are suffering for us. They are suffering for us. Just the same way as we still make our master to suffer for us. A oni za nás trpí stejně jako náš mistr za nás trpí stále. Every time we treat a human being the way we do, he feels the pain. Kdykoliv se k lidské bytosti zachováme nezrovna pěkně, tak on cítí tu bolest. And we have become worse and worse. I don't know if it's this meant to be. I don't know. There I am lost. A přijde mi, že se stáváme horšími a horšími, nevím. And I have hurt him very much during my life and still do. A já jsem mu ublížil velmi během svého života a stále. But he never stopped loving me, just like he never stopped loving you. Ale nikdy mě nepřestal milovat, stejně jako nikdy nepřestal milovat vás. And your helpers. Mostly 3, 4, 5, 6, 7, 8 invisible ones recording each of your emotions. They love you very much. A máte pomocníky, kteří jako nahrávají ty vaše emoce a milujou vás. And they're knocking every time you're in pain. A We are here. pokaždé, když máte bolest nebo procházíte něčím, tak klepou, jako my jsme tady. It's up to us to open up. Je jenom na nás, aby jsme se otevřeli.
This song about when we are seeking, we say, "Where are you? Where are you?" And they are always answering back and saying, "Here I am. I am always here. I am always with you. Never abandon you." That's their answer. Je to píseň, když hledáme, kde se ptáme, kde jsi a odpovídají nám, jsme tady vždy s tebou. So remember, you're never alone. Takže si pamatujte, nikdy nejste sami. You are never alone. Nikdy nejste sami. You have invisible friends who is always walking with you. Máte neviditelné přátele, kteří jdou neustále s vámi. In your eternal pain, in your eternal suffering. Ve vaší nekonečné bolesti a utrpení. They feel you, they hear you, they see you, they are with you all the time. Oni vás cítí, slyší, vidí, jsou neustále s vámi. It's just like you are doing a roller coaster for 2 minutes. Je to stejný jako na horské dráze, 2 minuty, tam takhle lítáte. Life on the earth is like that. Život na zemi je jako tohle. Then you go and stop. Let's try again. Pak si chvíli odfouknete a jdem do toho znova. Because we become addicted, even though we complete our mission. Protože we keep coming back. Staneme závislí. Když už dokončíme tu svoji misi, tak se vracíme. We become addicted to the emotions. Staneme se závislí na těch emocích. The moment when you feel something that touches your heart deep, or touches your pain deep,
Ve chvíli, kdy cítíš něco, co se hluboce dotkne tvýho srdce nebo zabolí, that makes you a very much human. tak se stáváte opravdu lidskými. That's why we keep coming back and sitting here and listening to each other. So I'm very, very grateful that you came. To je, proč se vracíme a posloucháme a jsem moc rád, že jste přišli. Because your presence have been guiding me to say what need to be said. Protože vaše přítomnost mě vedla k tomu, aby bylo řečeno to, co mělo být řečeno. So you were showing me something that I never ever could express into word, that I can now use it in my life also. Takže díky vám jsem vlastně řekl to, co bych normálně neřekl a můžu to teď využít ve svém životě. So you are helping me to understand my own life too by coming. Takže vy mi pomáháte rozumět mému vlastnímu životu tím, že jste přišli. And I hope very much, very much, after this day, after this evening with me, that you don't change your name or your life. That you don't change your life. Keep living your life the way you do. Because it is beautiful. A doufám, že po tomhle večeru tady nezměníte svůj život. Pokračujte v tom životě takový, jaký je, protože je nádherný. Don't try to make it perfect. Nesnažte se ho udělat perfektním. It is absolutely perfect. On už je naprosto perfektní. Especially when you get lost in life and do not know what to do. Zejména, když se cítíte ztracení v životě a nevíte, kudy kam. You are the most beautiful. To je to nejkrásnější. Just like when a baby is trying to figure out where to go, the kid's so cute. Jako malí miminka nebo děti, když se snaží rozhodnout kam, tak jsou tak roztomilí. That's how they see us. A to je, jak nás vidí ze shora. Keep being you. Zůstaňte sami sebou. Don't change your beauty. Neměňte svoji krásu. Thank you. Děkuju vám. Můžu mít ještě dotaz? Can I ask something? Yes, go ahead. Já byl jsem sám. Ten bubínek. She's fascinated by the drum. Did you made it by yourself? A jak dlouho u toho strávil? And how long did it take? To get that form, I don't know how many years. Nevím, kolik let. To právě myslel. I don't count Nepočítám to. years. I count the way it was forming and shaping me. Nepočítám ty roky, kdy jsem to dělal, ale to, jak to měnilo mě a tvarovalo mě. It used to be big. So it's beginning to get smaller. And now Bylo to velký a teď se to zmenšuje. I think the size is good now. A teď je ta velikost akorát. And the sound is good now. After many years. A po dlouhé době je i ten zvuk takový, jaký má být. You don't play in the middle? You don't play in the middle? Sure. Sure. You can play any the one you want. You can do that also. Můžeš na to hrát, jak chceš. There's a one for the month, two for the shows. It's up to you. Co to je? What is it from?
This is horn from antler from reindeer. To je z paroží jelena nějakýho, nebo suba, reindeer. Yep. But I don't remember the skin. Ale nepamatuju si, z čeho je ta kůže. Where it is from. Odkud to je? It never get wet. Nikdy to nevlhne. You can put water in it, it never get wet. Můžeš na to vylejt vodu a nezvlhne to. So I don't know how the elders was doing with this skin. Nevím, z čeho to stařešinu věděl. Or maybe there was a young shaman who was doing it. A nebo to byl možná nějaký mladý šaman, který to dělal. Já myslím kůže z šamana. She thought it's the skin from young shaman. That maybe his own skin. Možná jeho pravá kůže. That we can actually try. If it burns, then it's not a shaman. No. Můžeme to vyzkoušet. Pokud to začne hořet, tak to nebyl šaman. Then it would be waterproof and fireproof. Yeah. Pak by to nebylo odolný jenom vodě, ale i ohni. Můžu mít ještě jednu otázku? Já mám jako hodně lidí, kteří ve svém okolí, nebo i děti, že jako mají tendence takovému sebepoškozování. Je toho fakt strašně moc, teď je toho exploze úplně psychických poruch, tak těch jako destrukcí. Tak jestli je nějaký způsob, jak to jako léčit, nebo co s tím? She wants to ask that around her or nowadays in the lot of especially young people, they are hurting themselves, like cutting or some other way hurting themselves. Is there something that can help them or how to heal it? When Odved se z civilizace do jiný. Já bych je odvedla z téhle civilizace do jiný. She would lead them from this civilization. Okay. She would lead them from this civilization somewhere else. Well, when the youngsters have when they feel that they are not useful, then they don't feel that they are alive. Then they do things like that. Když se mladí necítí užiteční nebo nevidí jakoby ten život před sebou, tak se takhle chovají. That's crying for help. Je to volání o pomoc. And how can we use them? There is a story of a young man who was very strong. And he was so strong that he could take the other seals from the hunters when they were coming back. He could take them, and they feared him. They feared him. Even his family was fearing him. So everybody couldn't live with him, so they pushed him away out of the village, little community. Byl nějaký mladík, který byl hodně silný, takže třeba když chytli úlovek, tak on byl schopný ho dotáhnout zpátky, ale každý se ho bál v té komunitě, takže ho nakonec jako vytlačili ven. So you can imagine that he's walking when it is dark time and the sea has frozen, that he was walking on the ice
alone. Takže v noci, když je zamrzlý moře, tak on po tom ledu sám kráčel. So one day he saw light far away and beginning to go towards it. A jednou v dálce uviděl světlo a šel k tomu světlu. And he came in, there were two elders, a man and a woman. Oh, Inu, our human being at last. They were so happy. They were old people. A když tam došel, tak tam byl starý muž a stará žena a říkali, je lidská bytost, konečně. A byli to staří lidé. We need a hunter, hunting for us, so we don't starve. Potřebujeme lovce, který pro nás bude lovit, aby jsme neumřeli hlady. So the old man began to walk with him to find something to hunt. And this young man began to learn how to hunt. A ten starý muž s ním šel a ten mladý se od něj učil lovit. And he began to going by himself also and return with the seal or something he has caught on hunting. A pak se postupně učil i sám, že šel na lov a dones to, co ulovil, ať už to byl tuleň nebo něco jiného. He began to love these elders because they were always happy to receive him. A naučil se milovat ty starý lidi, protože oni byli vždycky šťastní a přijímali ho takový, jaký byl. So he began hunting all the time to give a lot of meat to his elders. Takže chodil často lovit, aby dones dostatek masa. When light was beginning to come back, where the hunting is mostly very tough, then his former community was coming towards them. A když se blížilo světlo, a to je období, kdy je ten lov velmi těžký, tak se tam blížili i lovci z té jeho komunity. They saw them on the way, so they went out the house to receive them. His former community, his family. A uviděli ho ty lovci z té původní komunity a nechtěli s ním mít nic společného, nechtěli ho přijmout. Then when they were arriving, then they saw he was standing together with the two old people. A viděli ho, jak tam stojí s těma dvěma starýma lidma. Then he gave a space and said, we have a lot of meat here, eat. A on jim udělal prostor a říká, máme tady spoustu jídla, pojďte se najíst. Because they have a bad hunting, so they were moving south. So he gave them all the food. They don't fear him no more. A ta původní komunita se jí nedařil nějak lov a on je tam pozval, aby si vzali od něj jídlo a oni se ho přestali bát. He didn't even make his revenge on them. His revenge was to give them a lot of food. A ani jim to nějak neoplácel. Oplatil jim tím, že jim dal jídlo. So when we can make the youngsters to help us with anything, and when we are doing something and we ask them, when they come and want to help, and we give them the space to help us, when they begin to create by themselves, they're beginning to have the confidence in them. Takže když těm mladým umožníme, aby nám s něčím pomohli, aby byli tvořiví, tak si začnou věřit. So it is about to give them a chance to create. Takže je to o tom dát jim možnost a prostor tvořit.
then they will feel they are useful. Pak se budou cítit užiteční. When they discover they can actually create me, I can do this, then they get beginning to understand that they can do more than what they thought they could. Když zažijou ten pocit, jako to jsem udělal, tak zjistí, že můžou tvořit a budou mít víc sebevědomí. So it's up to us. Takže to zase záleží na nás. Give them a chance to create. Dát jim příležitost tvořit. Nobody wants to go home. So it's good to know that somehow I made it good for you and me. Tak je dobrý vidět, že nějak to... Is it possible to have a question? Another question? Yep, go ahead. My friend's daughter's boyfriend committed suicide. He was 20 years old. Mý kamarádky dcery. Aha. Přítel spáchal sebevraždu ve 20 letech. Před týdnem. Aha. How is it, jak to je s těma sebevraždama obecně? Aha. A samozřejmě ona se trápí, bere se to na sebe tu vinu a chce se s tou duší jako spojit. Aha. A může se to jevit jako otázka z mysli, ale se říká na to, jak se píše o těch bardo, že jsou různý barda. A že ty duše tedy ještě nějakou dobu jako zůstávají a jak to vlastně je. Okay. Sounds very, very complicated. Her friend's girlfriend, her boyfriend died by killing himself. Okay. Self-suicide. Yeah, suicide, yeah. How is it with the souls that commit suicide? Is there some different bardos? Do they link sometime here in the realm? Can you say anything about it? Well, there is purpose. Thank you. That we have difficulty in understanding because we are human beings with a certain rational mind. Je tady nějaký účel, kterému je těžké z našich lidských myslí porozumět a z té racionální mysli? The way we are living the life, we have impact on our surroundings. Způsob, jak žijeme život, i s tím, co nás obklopuje? That actually we can change things like that, immediate. But a můžeme měnit věci jako takhle, okamžitě. so in their book of life, they are the messengers, actually, to create an emotion. When they commit suicide or attempt to commit suicide, depending. When they go back, this master would say, "Oh, you are not supposed to be here." Then we did like that to you because now we will show you something. So you remember your purpose and your mission. So they sent them back. So their attempt of suicide failed
they survive it. But if you don't survive it, so because they have a choice, now they can go home. Takže to souvisí s tou knihou života, co si napsali, a když se ta sebevražda povede, tak to znamená, že můžou jít zpátky, a když se nepovede, tak jim třeba jenom chtěli něco ukázat a zase je šoupnou zpátky, že to ještě není jejich čas. So up there they don't judge no one, how they die. Ale není to o tom, že by někdo posuzoval, jakým způsobem zemřeli. Because it was already written. Protože už to bylo napsáno. They can eventually, if they have several missions and purposes, they are advanced and experienced human beings, souls who has been human beings so many times. They can have many purposes. They can have many missions. A možná jsou to pokročilé duše, které si zvolili, že tady budou mít hodně nebo různý mise a úkoly. So it could be this one of them. Then they return again, reincarnate and doing something else. A může se pak reinkarnovat a zase s nějakým jiným účelem. Těm duším, který tady zůstanou, ukazuje tu velkou bolest, jo? So they are showing to the souls that come back the big pain, velkou bolest. No ty, co tady zůstanou, tak ty vlastně mají tu velkou bolest, takže on jim vlastně ukazuje... Okay, so to the souls that stay here, the close people, the soul that goes by suicide away, they show the big pain to the people that stay here. That's their purpose. Jo, to může být jejich důvod. So they can go in. But human beings sometimes they don't learn anything because they are beginning to accuse the one who died. Skrze tu bolest se vlastně můžou naučit jít k sobě do hloubky, ale někdy se to nepodaří, protože oni začnou místo toho obvinovat toho, který odešel. Or God, they can accuse God not to love them enough. That take away their loving one in that way. A nebo že je Bůh nemiluje natolik, že vezme toho milovaného pryč. But these are part of the plan. Ale pořád je to součást toho plánu. So they were with us when we were planning the life on the earth as a human being. They were with us. I will do this. I will appear as a stranger in that time when you need it. And many things. A oni tam byli s náma, když jsme si plánovali tu knihu života. When we have been processing into a certain level of our life, then something challenge appears that what we wrote, when our process is coming to that point, then something happens. Když se nějakým způsobem posuneme do nějaké fáze života, tak se nám něco stane. To jsme se naplánovali. So in the beginning, the pain and suffering is a long time. But we learn to deal with it. It's getting shorter. And we are dealing with acceptance. And when you get old like me, and you're beginning to understand something which is greater than I thought my life was not that important. I'm beginning to understand that I was doing it good, but I am still not satisfied. That's my problem.
Takže ze začátku to může být hodně bolestivý a trvá to dlouho a postupně se to naučí, ty různé věci učíme akceptovat. A třeba já se učím akceptovat, že to je v pořádku tak, jak ten život byl. That there's some still pain in me that I don't want to push away. I want to keep them. Pořád je ve mně nějaká bolest, kterou nechci nechat, pořád si ji jako držím. And there's something that I don't have the control of, like having panic attacks sometimes or anxiety attacks. I don't want to get it off because these are the tools I am using to help others in the same situation. A pořád mám nějaké ataky úzkosti nebo něco takového, ale nechci to pustit, protože jsou to nástroje, skrze které pomáhám jiným. And I'm beginning to learn to help others when they are in that situation. A učím se pomáhat ostatním, když jsou v té situaci. So our experiences of trauma is not a weapon to accuse someone or to revenge, but is a tool to grow, get stronger as a soul. Takže pokud procházíme nějakým traumatem, není to k tomu, aby jsme to využili jako zbraň a někoho obviňovali, ale je to něco, skrze co můžeme růst. So we are here to learn through our experiences to get some tools to help others. They will be in the same situation, so we learn how to serve the life. Takže skrze ty věci, kterými si projdeme, se učíme vlastně, jak pomoct někomu jinému, kdo to tím prochází a vlastně pomáhat tomu životu. I know it is difficult to understand. Vím, že je těžké tomu rozumět. Just like right now I need to pee. It's to ask about the souls of autistic children or other handicapped children, that it's getting more of the souls like this to the earth now. What should they teach us or why is it happening? Otázka byla na autistické děti, nebo jinak handicapovaný. These are the masters. To jsou naši mistři. These are the masters that are sacrificing their lives in that position where they are limited to that level of the physical life or mentally. Until we learn how to accept that they are part of us, we separate them because we have certain values. We don't understand our own masters. Jsou to mistři, kteří nás přišli učit a vlastně trpějí tím, jak jsou omezení, ať už fyzicky, nebo duchovně, nebo duševně. A učí nás vlastně, aby jsme je přijali a ne je vyčleňovali na základě nějakých těch škatulek, který máme. They keep to a certain level of the connection, which is directly, they keep to that. And we don't understand them. Zůstalo jim určitý způsob toho propojení a my tomu nerozumíme. That they are carrying a message, a certain message that we don't stop up to understand because we are so busy. A mají nějakou misi, ale my se nezastavíme k tomu, aby jsme ji porozuměli, protože jsme příliš zaměstnaní. Mají nás naučit naopak
tu komunikaci, kterou jsme měli původně? Shouldn't they teach us the communication that we had originally? Right. Jo, správně. Protože mám pokoj pár autistů a tohle mi přišlo. Because I have some autists around me, and it's what I understood when I was talking to their parents. They are our masters. Jsou to naši mistři. Máš si co učit. No tak já jdu teda, ale to jsem hodil přes Prahu, jako. Thank you so much for coming. So it's up to us to how to serve them. Especially these who are serving them, they learn from them. Takže záleží na tom, jak jim budeme sloužit, nebo zvláště ti, kteří o ně pečují, tak se od nich učí. So they're beginning to actually, it becomes part of the plan, for their plan. By serving them, they will find their way of their own life. Takže tím, že jim slouží, tak najdou tu cestu pro svůj život. There was a man who was born deaf. Byl tady muž, který se narodil hluchý. And he created his own way of talking. A vyvinul svůj vlastní způsob řeči. Many people were not. Many people of my own thought that he was not well in his mind. A hodně lidí si myslelo, že je trochu blázen, že jeho mysl není úplně v pořádku. But he became a good hunter, even though he couldn't hear anything. Ale stal se z něj dobrý lovec, přestože nic neslyšel. And his way of speaking was very, very difficult to understand. I remember him also when I was child. A bylo hodně těžké rozumět jeho způsobu komunikace, řeči. Pamatuju si ho jako dítě. But there were few people who understood him, that he was a brilliant person. A bylo pár lidí, kteří mu rozuměli a říkali, že je úplně jako geniální. Through the sound he was making by using the when we are talking, and they showed him how the mouth was moving and taking something that what they were talking about, then he began to make this sound. Oni mu ukázali nějaký ty zvuky a co ta pusa dělá a on začal tvořit ty zvuky. He was only making sound by moving a certain way the lips, which way I'm talking. Dělal ty zvuky tím, že vlastně napodoboval ty pohyby rtů. Nějak takhle. So one began to understand him and began to translate. Some others are beginning to understand. Then they understood that he was not crazy. He was a good hunter. And he has a lot of stories. So that's the way the communication began, that there are other levels of communication by talking that way.
A pak mu jeden člověk začal rozumět a tlumočil to a pár dalších se přidalo a ukázalo se, že má úžasný příběhy, který může říct. So, depending on our passions, if we can stop up and use time to understand each other, they will make very big understanding. Takže záleží na nás, jestli se dokážeme zastavit a porozumět. A pak z toho vznikne komunikace, porozumění. But our mind is very, very busy doing something else. Ale naše mysl je zaměstnaná a dělá spoustu jiných věcí. So we don't even have time to understand someone or talk to someone if it is not interesting to us. Takže se neumíme zastavit a najít ten čas porozumět někomu, pokud to pro nás není zajímavý. Especially at work, if you are working with administration and someone is having an idea, it's very difficult for you to understand because you are used to this way of working and the other one is suggesting some different ways to do it better. Then, because we don't understand, we don't have time, we say no. Často, když děláme někde v administrativě a jsme zvyklí něco dělat určitým způsobem a někdo navrhne něco jiného, tak jako ani o tom neuvažujeme, jenom vlastně na to nemáme čas a tak. So after 10 years, 20 years, when we retire, this who has been suggesting administration to be better, they take over and suddenly if everything changed there to the better. A třeba po 20 letech, kdy už ten člověk, který nějaký ten návrh odmítal, jde do důchodu a přijde tam tady ten člověk, něco se změní najednou k lepšímu. So sometimes we are in our comfort zone in that long time that we don't change. A někdy jsme v té své komfortní zóně tak dlouho, že vlastně už se nechceme změnit. Until a certain time, then we get the breakthrough and we change and leave the job and doing something else. Až do nějaké doby, kdy zkrátka se něco změní a třeba odejdeme z té práce nebo začneme dělat něco jinak. So one day, when you become 40 or 52, I want to try different things. Takže jednou, až vám bude třeba 40 nebo 52, tak najednou zjistíte, že chcete dělat věci jinak nebo jiné věci. That's your origin, mission you're coming into. A že je to ta mise, ke který se vracíte. First, you are learning to be on that, to get some experiences. Then these experiences will be used to do something else that is your mission. Takže ze začátku získáváme ty zkušenosti a pak ty zkušenosti využijeme, aby jsme mohli dělat to, proč jsme tady. Or it could be the same all the way until you retire. A nebo to může být to samé až do té doby, než jdeme do důchodu. Then you see, just like me, when I'm looking back to my own life, what the fuck was I doing? A pak uvidíte, tak jako já, když jsem se kouknul zpátky na ten život, sakra, co jsem to dělal. But I understand I have been training myself to understand that I could have done my life better. But now, instead of criticizing myself, why not doing it now? That's what I'm doing. Takže pak jako je tendence vlastně kritizovat to, co člověk dělal, ale místo toho je lepší žít ten svůj život vlastně tím novým způsobem.
těma zkušenostmi. So I am learning to be a better person. No, not a person, better human being. Takže se učím být lepší osobou, ne osobou, lidskou bytostí. That you are human beings too, not persons. Vy jste také lidské bytosti, ne osoby. Even though you have your identity as a person, I přesto, že máme svoji identitu jako osobu, I will see you as a human being. tak vás vidím jako lidskou bytost. And I am a human being. We do the same things without knowing. A já jsem lidská bytost a děláme stejné věci, aniž bychom si to uvědomovali. So I don't make you higher or lower. You are equal to me because we are all human beings. Nejste ani lepší, ani horší, všichni jsme si rovní, protože všichni jsme lidské bytosti. I am learning to accept everybody as human beings. That's a good mission for me. A učím se akceptovat všechny jako lidské bytosti a to je pro mě dobrá mise. You were talking about how treating the other people can teach us how to treat ourselves. And I think it works also the other way, where we can learn how to treat ourselves or maybe some kind of our demons, accept our demons, and then it mirrors like we treat others. Is it right? That's our master said. Treat others as you want to be treated. To je to, co říká náš mistr. Chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. So it's a kind of karma. When you are treating others bad, then you will be treated the way also. Because your karma is where people are treating you. They can see like the way you are. You have been treating someone and you don't change, and they will reject you the same way. You will be treated the same way you have been treating others. Takže by se to dalo nazvat karmou. Tak, jak my se chováme k ostatním, tak oni se chovají k nám a vlastně nám to zrcadlí. So when I am treating others badly, I am punishing myself. Takže když se k ostatním chovám špatně, tak tím trestám sám sebe. If I have been not good to others, then I don't feel good. Not manipulative to get my own benefit, but that will benefit the others also. So what I do is I am doing my best to be genuine to me, genuine to others, instead of manipulative to get benefit out of my behavior. Snažím se být pravdivý k sobě i navenek, tak aby to nesklouzlo do nějaký manipulace. Yeah. Very difficult that I don't behave as manipulator to benefit myself. Abych nebyl jako manipulátor tak, aby to bylo výhodný pro mě. But I am still like that. I'm a human being with some weaknesses. I'm beginning to be aware of my weaknesses, that I can abuse them to my own benefit. So I am aware of now this kind of things. I am. Ale pořád jsem lidská bytost, která si začíná být vědomá tady těch niancí, ale učím se s tím stále. That can hurt others. Instead of become good, that can hurt others. I'm aware of these things.
Takže místo, abych někomu pomohl, tak ho to může zranit. A začínám si být vědom tady těch věcí. I want to face myself because I'm going to church myself when I get back. I want to correct myself. So I don't need to embarrass myself when I get there. Snažím se korigovat sám sebe, protože až půjdu zpátky, tak se budu posuzovat sám sebe. A nechci se tam cítit zahambeně. But I'm still too egomaniac and selfish. Yeah. Ale pořád jsem trochu egomaniak a But I'm beginning to be aware of that. Ale začínám si to uvědomovat. And I give myself a chance to process myself to be better. A dal jsem si prostor k tomu se projít těma zkušenostma a zlepšit se. So I don't no longer demanding my own perfection. And I don't demand of no one to be perfect. Takže nechci po sobě být perfektní a nechci to ani po nikom jiným. I enjoying it more now to be a human being. Teď si to užívám víc být lidskou bytostí. Instead of get angry every time my perfectionism is not. No, let go. Místo, abych byl naštvaný vždycky, když se něco úplně perfektně nepovede. I became too old for that. Na to jsem moc starý. Maybe one time you can say, yeah, my happiness is perfect now for a minute maybe. Because, you know, sometimes or often people say like, I want to be happy. What's that? Because you say just the imperfection is constantly like present in our lives, and so the happiness is not perfection, obviously. So the way we think we are not perfect, that's the way values we have been creating inside our mind. To, proč si myslíme, že nejsme perfektní, jsou ty hodnoty, které jsme si dali do hlavy. So that's our thinking, that's our mindset. Yeah. To je to nastavení mysli. But we don't need to be perfect because we are actually perfect. Ale nepotřebujeme být perfektní, protože perfektní už jsme. Especially when we do something very wrong. Hlavně, když děláme něco úplně špatně. And we understand, as long as it doesn't hurt no one. Pokud to nikomu neubližuje. Sometimes we think that, oh, my cup is not perfect, aligned with the others. Někdy si říkáme, můj hrníček není úplně v pořádku oproti těm ostatním. That's distraction. A to je to vyrušení mysli. That becomes distraction. Instead of having values that have a mind that if it's just like that, then it's just perfect. Oh, this one should be like that. It becomes distraction. That's our mindset is disturbing us because we have created something in our mind to believe this is perfect. Místo, aby jsme si řekli, že tak, jak ten hrníček je to perfektní, tak jsme si vytvořili nějaký jako představy v té mysli, jak to má být perfektní a to nás vyrušuje vlastně a neustále odvádí pozornost. So we are not here to master any perfection because it becomes a competition to us. Nejsme tady, aby jsme se stali perfektními, protože
to se pro nás stává určitou soutěží. Something that works doesn't have to look as we want it to. Když něco funguje, tak to nemusí vypadat tak, jak my bychom si to představovali. There were harpoons. One of them was so beautiful. Carving was so beautiful. Viděl jsem harpuny, jedna z nich byla úplně nádherně vyřezávaná. And the other hunters, his harpoon was not perfect. Harpuna jinýho lovce ta nebyla zdaleka tak perfektní. And this man who has this harpoon was actually did not care about that. He was more caring about what he is eating. A ten muž, který neměl tu úplně perfektní harpunu, se o to moc nezajímal, protože se spíš zajímal o to, co jí, nebo co bude jíst. This harpoon, when he was harpooning, this harpoon didn't want to keep in sight. There was something wrong with it. But his harpoon, that is not so beautiful to look at, it was keeping the animal. A ta harpuna, která vypadala tak krásně, tak po tom zásahu nezůstala vždycky uvnitř. Kdežto ta ne úplně perfektní, tak tam držela dobře v tom úlovku. So one of the hunters was looking at his harpoon and saying, what ugly it is. How ugly it is. A jeden z těch lovců se díval na tu harpunu a říkal, ta je teda ošklivá. But he said, it works. I got something to eat. And the family. Odpověděl, funguje a mám co jíst a moje rodina taky. So what is perfect? Takže co je perfektní? The one who is satisfied with his harpoon and it works as he wanted, then it is perfect. But the other's eyes, they see the harpoon is not beautiful. That's how they see the beauty. For him, it works. Ten lovec byl s tou harpunou spokojený, hlavně proto, že fungovala. A to, že si někdo jiný myslí, že není úplně nádherná, co je perfektní? Trying to be better human is perfect. Yeah. Ale So you don't have to try, you just do something. Yeah. ale And total acceptance is maybe happiness. Because you let it go and you don't know. Yes. So you will be doing wrong things, but you will learn. You will process to become better because you are on the way. i když děláš špatné věci, ale poučíš se z nich a rosteš, vlastně procházíš tím procesem, tak se stáváš lepším člověkem, lepší bytostí, lidskou bytostí. That's why we are here. To je, proč jsme tady. Já se chci ještě zeptat. Jestli můžu. Thank you. Když člověk jako slýchává, že když se mu daří hodně v životě, třeba plně se mu sny, dejme tomu, a prostě žije jako v hojnosti a naplněný, tak slýchává od okolí, že třeba ho mají hodně nahoře rádi, tím to je, anebo že je to dítě štěstěný a podobně. Takže si Hivshu věří v to, že vlastně to, jak máme nastavenou mysl, jak přemýšlíme, jaký jsme v srdci, tak se odráží nejenom v těch lidech, ale v celé té hmotě, která je kolem nás. Aha. Je to složitá otázka. I will start from the end. Okay. Do you think if how we are in the heart, it's mirrored in the world around? The beginning of the question was like when somebody is having good life, his dreams are coming true, a lot of
Thank you. People say like, jak se to říká na začátku, že když se he is the child of luck, Okay. or something, or if it's like by the heart, how he is in the heart. Nebo i mind. Or In the what we are doing, your compassion or your passion to what you are doing is that makes you doing it good. pokud máš vášeň pro to, co děláš, tak to děláš dobře. Passion is the way you do it from your heart. A to je, když to děláš ze srdce. Because you love to do it, you like to do it, then it fits you. That makes you, you make it without knowing it actually successful. Because you love to do it. Když to děláš ze srdce a miluješ to, tak vlastně se to děje lehce. But if you are trying to do it to earn money or to get profit as a human being or as a person or to because you have nothing else to do, then you are doing it with no passion. Ale pokud to děláš pro peníze, nebo abys byl lepší bytostí, nebo osobou, nebo tak to neděláš s tou vášní. So if I what do you call it, a law maker or something like that, or Attraction, you mean? what? You mean law of attraction? Right. Law, or you could be a doctor or anything. If you're doing it for money, not as a passion, then you cannot do it good. Takže pokud jsi právník nebo doktor a děláš to pro peníze, ale ne z té lásky nebo z vášně, tak nejsi tak dobrý nikdy. Because you love to help others and find the way to cure them as a doctor. Or when you are a what do you call these people who's A když jsi doktor a chceš někoho uzdravit a pomoct mu, tak to děláš zvláštně vlastně. A pak jsi dobrý doktor. what do you call it? I forgot. My English is not good right now. But when you are do it with passion, anything you do with passion, then it doesn't matter how you do it. Even though people are telling you, oh, your painting are so like that. Oh, but I love to do it. Someone is loving it. Not everybody is not loving it, but some. Pokud to děláš s vášní a třeba i malování, tak někomu se to bude líbit, někomu ne, ale důležitý je, jak to děláš. Takže jde o tu motivaci. Prostě, So it's the motivation is the important. Because also there's a lot of like as a community, or how can I call it? There's a lot of like the law of resonance or the law of attraction. That what you have inside, you attract from the outside world. And a lot of people are trying to get rid of their blocks of abundance. For example, to have more money, you know. Right. Get rid of some blocks to attract something into their lives. So what do you think about this? So, What do you think about the law of attraction? What you have inside, like the mindset, you attract from the outside world. So there is a lot of
work with some blocks, with some trauma, and get rid, people are trying to get rid of it, so they can attract Yes. what they want. If you are trying to satisfy someone, No, it's more like a lot of time, like just to have some example. The parents would say like, you have to work hard to get money. okay, And then the people don't earn much money and they think they have some blockage towards being rich or having enough money. So they are trying to clean the block so they can attract more money, they can earn money okay, or something like. Is it? Yeah. okay. Of course they can do that. They can do that until they get tired of it. Because this is their experience. They are creating some experience in their life to see if it works that way. Then they figure it out it doesn't work. Then they change. I will call it a process. We all have a process. I have my own process, still ongoing. That my process never stops. Takže takovýto různý odblokovávání hojnosti nebo čehokoliv jiného, tak je vlastně takový jako proces, kterým se vlastně učíme. Funguje to, nefunguje to. So many things I have been stopping because it doesn't work for me no more. Takže jsem spoustu věcí přestal dělat, protože to pro mě nefunguje. And I'm getting old and getting tired. A jsem starší a unavenější z těch věcí. So something is happening to me slowly. Takže něco se ve mně pomalu mění. And I am happy for that. There's some limitations. Oh, freedom for me. A vlastně nějaký ty omezení mi vlastně dávají svobodu. Maybe you want to go home now? Možná chceme jít domů?